namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. Máme plný koš, karzitka 17, teď jsem sekal zase půlmetrovou trávu, není nějaká vlhká, není úplně suchá, ale taková něco mezi. Krásně sbírá i vyšší trávu, motor si šlape perfektně, tam samozřejmě spíše vždycky problém v té obsluze, která třeba jede trošičku zbytečně rychle. Ale motor je na to dostatečně silný, i to šasí je prostě konstrukčně dobře dělaný, takže se tam člověk necítí, že by se všechno klepalo při nějakém vjezdu do vyšší trávy. Spokojenost. Velmi dobrý stroj. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.